Dobré dopoledne. Já tady vidím samé zdravé lidi, tak vlastně tímto bychom mohli ukončit, jste uzdraveni a tím pádem skončeme. Protože jediná, kdo se cítil špatně, byla Míša a ta odešla, že jo? Takže tím pádem jako jsou všichni jako v pořádku. Prosím vás, asi ne, že jo? Protože to by jinak Bůh tohleto téma neotvíral ve svém slově. A my se chceme podívat na poslední díl z toho Markova evangelia. A tentokrát to nebude nějaká nemoc, která je fyzická, ale bude to nemoc, která je duchovního původu. Je to nějaká nemoc, která je od Satana, která se tady toho zlého projevuje někdy i v rámci toho fyzického stavu našeho. Budeme u Galilejského jezera. My když jsme tam jeli s Kamilou, tak se můžete podívat, tady je vlastně ta loďka, teda tou jsme nejeli, ale byla trochu menší, než kterou jel Ježíš. My stojíme v Kafarnaum a koukáme vlastně jakoby přes ten břeh směrem k té Gerase, kam vlastně Ježíš přijel s tou lodí právě z Kafarnaum. Takže to se ještě potom podíváme na mapku, jako geograf tam tu mapku musí mít, že jo, tak to asi pochopíte. Děkuji vám za vaše pochopení. A pojďme teda se podívat ještě na ten úvod. Já bych vám rád zopakoval, že vždycky ta uzdravení jsou spojena s vírou. Tohleto spojení je tam dost důležitý a že to uzdravování je základní Ježíšova charakteristika, taky nerozlučná. On prostě chce konat dobro a uzdravuje. On neodmítá ty prosby. Pokud někdo za ním přijde, tak neodmítá ty prosby k uzdravení, když tady byl fyzicky přítomen. Ježíšovo uzdravení je taky symbolem toho, že Bůh se zjevuje tady a teď a my můžeme to vidět. Můžeme ho tady vidět, můžeme vidět jeho moc. Ale tím hlavním smyslem je, aby lidé skrze to uzdravování navázali s Bohem vztah. Aby s ním prostě vyřešili ten problém hříchu a našli tu víru a šli za Bohem. Takže aby smyslem jeho uzdravování, aby lidé skutečně živého Boha přijali do svého srdce. Tak, jak máme. Pojďme se podívat na ten dnešní text, který je napsaný v 5. kapitole Marka od 1. do 20. verše a já vám ho přečtu. Přijeli na protější břeh moře do krajiny Geresenské. Sotva Ježíš vystoupil z lodi, vyšel proti němu z hrobů člověk posedlý nečistým duchem. Ten bydlel v hrobech a nikdo ho nedokázal spoutat už ani řetězy. Často už ho spoutali okovy i řetězy, ale on řetězy ze sebe vždy strhal a okovy rozlámal. Nikdo neměl sílu ho skrotit. A stále v noci i ve dne křičel mezi hroby a na horách a bil do sebe kamením. Když spatřil z dálky Ježíše, přiběhl, padl před ním na zem a hrozně křičel: Co je ti po mně, Ježíši, synu Boha nejvyššího? Při Bohu tě zapřísahám, netrap mě. Ježíš mu totiž řekl: Duchu nečistý, vyjdi z toho člověka. A zeptal se ho: Jaké je tvé jméno? Odpověděl: Mé jméno je Legie, poněvadž je nás mnoho. A velmi ho prosil, aby je neposílal pryč z té krajiny. Páslo se tam na svahu hory veliké stádo vepřů. Ti zlí duchové ho prosili: Pošli nás, ať vejdeme do těch vepřů. On jim to dovolil. Tu nečistí duchové vyšli z posedlého a vešli do vepřů.
a stádo se hnalo střem hlav po srázu do moře a v moři se utopilo. Bylo jich 2000. Pasáci utekli a donesli o tom zprávu do města i do vesnic. Lidé se šli podívat, co se stalo. Přišli k Ježíšovi a spatřili toho posedlého, který mýval množství zlých duchů, jak sedí oblečen a chová se rozumně. Zděsili se. Ti, kteří to viděli, vyprávěli jim o tom posedlém a také o vepřích, co se s nimi stalo. Tu počali prosit Ježíše, aby odešel z těch končin. Když vstupoval na loď, prosil ho ten člověk dříve posedlý, aby směl být s ním. Ale Ježíš mu to nedovolil a řekl, jdi domů ke své rodině a pověs jim, jak veliké věci ti učinil Pán, když se nad tebou smiloval. Ten člověk odešel a začal zvěstovat v Dekapoli, jak veliké věci mu učinil Ježíš a všichni se divili. Toliko text. Poprosím další ukázku. Máme ještě dvě místa Bibli tohohle příběhu. Jeden je z Matouše v 8. kapitole a potom ještě Lukáš nám o tomhletom místě referuje také v 8. kapitole. Si to můžete přečíst. Ale my zůstaneme u toho Marka. Ty příběhy jsou si docela podobné. Někdy mně přijde, když vlastně viděli ti lidé, kteří vlastně zažívají takovéto uzdravování, takovéto zázraky, takže jsou se diví. Najednou jsou prostě překvapení. Je, co to vlastně bylo, že jo? Takové velké věci, co tady učinil. Co to je vlastně? Tak jsem vám tady chtěl ukázat, že je to důležité, protože pohané vidí a říkají, že Hospodin učinil v Izraeli veliké věci. Už je to vlastně zase samotná charakteristika toho Boha, že on dělá veliké věci, že pokud my se mu otevřeme a uvidíme, že ty věci jsou opravdu za hranou našeho chápání. Je to prostě mocné. Veliké věci. Tady, jak je napsáno v Židech, v Žalmu 126, tak jsem tady napsal o tom, že teda můžete si přečíst poutní píseň, když Hospodin úděl Sionu změnil, bylo nám jak ve snu. Tehdy naše ústa naplnil smích a náš jazyk plesal. Tehdy se říkalo mezi pronárody, Hospodin s nimi učinil velké věci. Hospodin s námi učinil velké věci, radovali jsme se. Pokud vidíme takovéto velké věci, co jsou, tak se radujeme a jsme z toho šťastní. Ale ten přístup tady těch lidí byl trošku zvláštní. Že jo? Oni vlastně řekli, že už nechtějí jako s Ježíšem jako teďko mít, ať už to tam nedělá tyhle ty velké věci, když to tak řeknu. A třeba se v tom taky nějak najdeme. Ještě jsem vám zapomněl teda ukázat, kde se vlastně nacházíme, jenom abyste to viděli. Jsou dvě možné trasy, jo? Protože Matouš nám píše, že dorazili do Gadary, do gadarského městečka, zatímco tady je ta Gergesa a pak je ještě jedna Gergesa, to je vlastně v celém tom Dekapoli. Jenom abyste tady viděli, vlastně tady je těch to 10 městí, které je v Dekapoli, kde vlastně ten posedlý, ten uzdravený posedlý potom působil a kde zvěstoval vlastně o Pánu Ježíši. Takže to je tady v těch městech. Ale jinak se nacházíme prostě na tom východním břehu Galilejského jezera, kde vlastně tato událost proběhla. Tak poprosím o další slide a podíváme se na některé problémy, které tam jsou. Já jsem objevil 3, 4. A první je problém hrobu a chtěl bych, abychom přemýšleli i potom, jak je to vlastně s náma.
jak my pracujeme s tím, s tou naší posedlostí. Jo? Ten posedlý byl vlastně, žil v tom hrobu, byl vytlačen, jakoby byl vytlačen na ten okraj a my tu posedlost a někdy ten hřích taky jakoby tlačíme nějak takhle na okraj. My si ho prostě někam schováme, my ho prostě někam založíme, jo? Když to tak řeknu, dáme ho do hrobu. Jo? A ale před Ježíšem to nemůžeme schovat. Před Ježíšem to nemůžeme schovat. Ti dotyční z té Gerasy, ty prostě to nechtěli vidět, tak ho prostě dali na některé úplně odsunutá místa a tam si, ať si tam žije prostě, ať si tam nějak jako funguje, ale neřešili vlastně ten vlastní problém. Protože všichni zhřešili a jsou daleko od Boží slávy. A stejně tak máme my ten problém. My máme ten problém toho hříchu, máme ten problém nějaké posedlosti, já poprosím o další, máme ten problém nějaké posedlosti, ať je to třeba spoután touhou po bohatství, ať je to posedlost po moci, ať je to posedlost po užívání nějakých omamných látek, nebo alkoholu, nebo sexu. Celá ta společnost je prostě nějak posedlá po něčím. A to je problém, který tady prostě máme a který musíme taky řešit. Když to tak řeknu, no jo, tak to byl ten posedlý, to se stalo před 2000 lety, to je prostě úplně, to se nás netýká, že jo, to je téma už mrtvé, ale já vám chci připomenout, že to není. Ten příběh je tady i pro nás, tady a teď a my potřebujeme také to uzdravení. Já jsem si tady našel, abyste viděli, co je jako legie, jo? Tak jsem si to chtěl na to podívat, co to je římská legie, tak jsem si zjistil, že to bylo asi tak 5,5 až 6,5 tisíce vojáků. Jo, tady se píše 2000 vepřů, jako jo. Tak nevím, jestli těch 5000 vojáků se prostě vešlo do 2000 vepřů, to úplně nechci hodnotit, ale ta legie prostě byla jako sformovaná, vojenská síla velmi významná, bylo jich v té době asi 25 v celé Římské říši. A tyhle ty legie prostě bojovaly, ty měly opravdu velmi jasnou strategii, jak zvítězit a jak bojovat a opravdu vyhrávali. Jo? Tam jsou ty různé kohorty, to se na to potom budete moc v klidu podívat, jestli vás to i zajímá, ale mě spíš zajímá to, že stejně tak ten zlý, ten posedlý, který jako ty zlý duchové přirozené, tak ty nám také jsou velmi dobře sformovaný. Oni prostě mají svůj řád, oni ví, jakým způsobem nás prostě svázat. A my sami potom nejsme schopni se jich zbavit. My potřebujeme prostě k tomu Pána Ježíše. My potřebujeme totiž tu posedlost pojmenovat. Pán Ježíš přišel za ním a říká, jako, no a co to je teda, co to máš tady, ty, jak se jmenuješ, jako, jo? A on teďku řekne legie, že jo? On to prostě řekne, on to pojmenuje, je to prostě nějaký problém, je to velký problém, protože je tady prostě těch 5000 duchů, které vlastně jsou zlé a kterého ničí a on potřebuje se jich zbavit. Ale vlastně nevěří tomu Ježíši, že on má tu moc udělat, on řekne jako odejdi radši ode mě, Pane Ježíši, jo? Jako kdyby jako nevěděl teďko, co s tím. Někdy jsme v takové stavu, že prostě nedokážeme Pána Ježíše přijmout se svojí mocí a se svojí silou, že má moc to uzdravit. Ale Pán Ježíš v tomhletom případě, on zde znovu k němu, znovu ho jakoby, chce mu říct, ale já ti toho, té posedlosti zbavím. Já to udělám. A on se nechá uzdravit. On se nechá uzdravit. Už neutíká před tím Ježíšem.
tak jako ty ostatní v té společnosti, v tom městě, kteří řekli, odejdi od nás, protože my tě tady vlastně nechceme, aby jsme takovéhle jako divy tady vídali, co se tady kolem nás děje. My potřebujeme Pána Ježíše, protože sami nejsme schopni se té naší posedlosti zbavit. On to dokáže vyřešit, ale musíme sami chtít. No a tady máme další problém, který je, a to je, že často toho Ježíše odmítáme, aby vyřešil tu naši posedlost nějakou, kterou máme. Že si řekneme, to my si uděláme sami, nějak sami si to vyřešíme. Jo? Divíme se sice, co Ježíš udělal, ale vlastně teď to zase není tak strašný. Jo? Teď já si to nějak mám dost síly, já to dokážu. Jako si ty mysleli ti v té Gerase, že to dokážou. Ale tak to není. Je to velký problém. Pokud odmítáme Pána Ježíše, máme problém s tím, abychom se uzdravili. Nebude to fungovat. Ježíš nám ukazuje, že vládne nad přírodními zákony, že vládne nad nemocí, že vládne nad smrtí, že vládne nad přirozenými zlými duchy a mocnostmi. On je ten nejmocnější, on vládne úplně nad vším. Pokud Ježíše odmítneme, zůstáváme nadále ovládání těmi našemi posedlostmi. Vzpomeňte si na ten příběh toho boháče, kterým s ním Pán Ježíš mluví a on mu říká, že jo, jako všechno jsem dělal, všechno činím dobře. A říká, tak jdi, prodej všechno, co máš a rozdej to chudým. A co udělal ten boháč? Smutně odešel. To znamená, že nechtěl to prodat, nechtěl se změnit. On vlastně svým způsobem odmítnul Ježíše, protože to jeho srdce bylo u toho bohatství. Byl posedlý po tom bohatství, které ho drželo. A tohle to potřebujeme každý z nás udělat. Odpoutat se od těch našich posedlostí, které máme, ať jsou různě velké. Potřebujeme prostě být napojeni. Pokud to uděláme a pokud to chceme opravdu žít s Ježíšem, aby nás zbavil těch posedlostí, tak chceme jít potom i za ním. Chceme to dokázat svými skutky. My jdeme za tím Ježíšem a vydáváme se na tu dobrodružnou cestu, která znamená pro nás soužití s Pánem Ježíšem, které někdy přináší radosti, někdy i starosti, ale je to soužití, které je velmi silné, plné radosti, plné dobrých pocitů z toho vztahu, plné radosti z toho zachránění, že máme smíření s Bohem, že máme občanství v nebesích. Já poprosím o další slide a tam je vlastně ukázka toho, že teď na nás čeká ten problém evangelizace. Jo, ten dotyčný, ten posedlý najednou si říkal, tak já budu si žít s Ježíšem. Já se s ním budu prostě žít a teď bude to krásný, on mě bude nějakým způsobem vést a já budu u jeho klína a on mě bude uzdravovat ze všeho, co je. Tady ho vypadá, jako kdyby ho Pán Ježíš vyhnal, jako by mu řekl, ne, prosím tě, nechoď se mnou. Pro mě je důležité, aby si zůstal v Dekapoli a tady svědčil v rodině a aby si svědčil ve svém okolí. Dekapoli, to je 10 měst, které tam, v kterých měl potom působit. Takže to bylo, když to tak řeknu, okres Benešov, nebo takhle nějak, je to prostě něco, co je tady více měst, které jsou tady kolem nás, kde můžeme potom sloužit. A máš zvěstovat. Zvěstuj. Zvěstuj všechno, co jsem ti udělal. Jak veliké věci jsem ti udělal, říká Pán Ježíš tady, abychom o tom zvěstovali. Když zvěstujeme kolem,
co všechno Pán Ježíš udělal, máme pokoj v srdci, máme radost z věčného života, máme občanství v nebesích, tak to můžeme říct. Jsme smířeni s Bohem a uzdraveni od hříchu skrze Golgotu. To je to, co si chceme potom i připomínat tou památkou. Pojďme si to shrnout. Uzdravení je hlavně nástroj k té víře. To je jeden z těch hlavních smyslů i toho uzdravení potom nakonec. My jsme tady měli ten problém toho hrobu, že někdy schováváme ten hřích. Někdy ho zapuzujeme a někdy to dělá i ta společnost kolem nás ve velkém, že ty hříchy jsou prostě někam schovány. Problém posedlosti sami nevyřešíme. My potřebujeme prostě Pána Ježíše. Potřebujeme k tomu, aby nás uzdravil z těch posedlostí, které máme a o kterých jsme mluvili. Jedině on nás jich může zbavit a pokud ho odmítneme, tak v nich budeme pořád se nějakým způsobem motat. Ježíš činí veliké věci a zcela změnil ten život toho posedlého. A já doufám, že také náš změnil zcela. Změnil náš život úplně od základu. Jako toho posedlého. Ale Pán Ježíš tady říká, že nebudeš jenom žít se mnou a budeš si stále číst v tom slovu. Já chci, aby si vyšel ven a aby si o tom, co jsi zažil a jaký jsem já, aby si o tom mluvil s dalšími lidmi. Aby to nebylo jenom tak, že to zůstane prostě mezi námi dvěma. Je důležité, aby si povídal o věcech, o velikých věcech, které jsem učinil, mu říká Ježíš. Zvěstujme. Zvěstujme kolem nás, ať lidé slyší evangelium, ať slyší o tom, že můžou zažít radost z věčného života, pokoj v srdci a že mají občanství v nebesích a vlastně jsou uzdraveni z té své posedlosti. Ať můžou zažívat prostě to, co zažíváme my, to, co nám přines i zvěstovat Pán Ježíš.